cokoliv, teď už to, že jsi vole gay a lesba, už bych řekl, že je takové jako nudné, že musíš být něco víc prostě. A je to holka, kterou když jsem poprvé viděl, tak jsem si řekl, jo, to je ona. Teď se proti tomu bojuje ještě OK, protože furt je spousta lidí, co vnímá trávu jako drogu. Všechny vás vítáme u dnešního podcastu, dneska s Kubibojem. Salut. Já vám v krátkosti představím, ať víte, co to je. No teď už za muže, ale na začátku, když jsem ho poznal, tak za chlapce. OK, Kubiboj. To je borec, co vyprodal, a to bude autorená kamera za chvíli, co vyprodal konferenci, kde bylo 6 000 lidí. Double konference, masakr. Je to pravá ruka Markuse, takže ti, co znáte, tak víte, že dostává sady, a tom se dneska ještě popovídáme. Zároveň vede Divizi 4, což je vlastně dodávka, dodání služby klientovi v našich firmách. Big Flow a v podstatě je double. Mm-hmm. No, Kubiboj, dávaj, co řekneš dneska o sobě v začátku? Tak bude to velmi zajímavé, ale nejsem zas tak divoký v osobním životě, takže uvidíme, co na mě najdeš. OK, si ještě povíme. Tak brýle dolů a jdeme na to. Přesně tak. OK, pojďme hnedka na to. Ze startu. Řekni úplný začátek toho, jak ses vlastně vůbec dostal k Markusovi. A jak se začal vůbec podnikat. Tak v podstatě skoro první setkání s Markusem bylo i setkání s tebou. To je vole. To si pamatuju, no. To jsi mě viděl ještě jako mladé pískle. Jsme tam přišli, já jsem šel za Markusem. Jsme se potkali na obědě, je tak? Třeba kdybyste ho tenkrát viděli, tak je pískle mladé. Jak jsi to tam měl? Co tě tam... Kdo ti domluvil, nebo jsi našel sám, jak to vzniklo? Začalo to v podstatě tak, já už od mých 14-15 jsem začal se svým švagrem, Honzou Vašorkem, což je i náš kamarád a ředitel, který vede vlastně všechny Markusovy firmy. Tak my jsme spolu začali tvořit v podstatě něco, jak je teďka Backflow Production, což znamená marketingovku, videoprodukci a začali jsme na tom spolupracovat v podstatě jenom my dva spolu. A potom přišlo období, kdy Markus si řekl, OK, už letím do Ameriky, končím jako s promem, ale potom jsem mu začala rozjíždět firma Energy Revolution a on si řekl, že to ještě jako napálí a ještě to podpoří. Takže potřeboval na 3 měsíce sehnat kameramana. A znal se s Johnem a potkali jsme se občas v centru, kam se chodíme vzdělávat. A tak jsme se potkali, pokecali a on přišel za Johnem, hej, já bych si chtěl půjčit na 3 měsíce kameramana, můžu si půjčit toho tvýho? A pak v podstatě skok. A hnedka první den, co jsem s ním šel jako na tu zkoušku, tak jsme se potkali. Jo. Tak jsme se potkali spolu. A pak to šlo v podstatě, že začal jsem jenom jako kameraman, dělal jsem pro něj měsíc, ale už zhruba po týdnu 2 byl jako, hej, já toho člověka chci naplno. Takže pak mě začal přetahovat od Johnnyho a nakonec přetáhli Johnnyho, takže teď jsme tady všichni. Já si pamatuju, jak jsme tam přišli, tak jsme řešili s Markusem business, že půjdeme na oběd. Aha. A teďka, když se tam potkáme se s klučinou, zjistíme, pokecáme. Kuba, jak tam přišel, tak to fakt v té době, to byl fakt jako tyhle pískle, jsi tam přišel, ale už tenkrát vysmatej, fokus prostě, že to budeš mít to místo, že prostě jdeš naplno. A to vím, že i tenkrát já jsem se tě jako vyptával, jak to budeš zvládat a že dostaneš fakt jako sady a podobně. No a vyšlo to. Když vemeš ty začátky, tak jinak, co jsi dělal ještě předtím, než jsi nastoupil Markusovi? Předtím jsem právě tvořil s Johnem, nebo takhle, v tu dobu, tak to jsem byl na střední, takže já jsem v podstatě s Markusem jsem se potkal o prázdninách po maturitě, což znamená hnedka po tom, co jsem vyšel ze školy, jsem šel o týden později rovnou k němu, takže předtím jsem normálně studoval střední školu, vždycky jsem byl jako najetej jako seberozvoj, že chci něco víc, že chci podnikat, že nechci být jako jít směrem bejčka a tak dále, ale potkal jsem se právě s Johnem, jelikož je můj švagr, a ten mi pomohl se trošku víc dotáhnout a začít budovat tu videoprodukci. Jo, zatáhl za šňůrky a bylo, jenom tak. Tak. Ne. Abyste věděli, tak jako Kuba fakt dostával, a řekl bych, že dostával ještě více sady a fakt si musel na začátku jako projít, jestli vůbec ho Markus jako veme. Jo, takže jaký byly ty začátky, jak jsi tě testoval? Hej, jako co je zajímavý, tak já jsem v podstatě na něm viděl asi po 2-3 dnech práce jsem viděl, že ten člověk to fakt myslí vážně, s tím, že chce změnit společnost a mě k němu strašně táhl fakt ten účel pomoct prostě fakt jako světu. Že to není jako hra, pojďme si vydělat peníze, ale fakt je to hra, pojďme s tou planetou něco udělat.
A v tuhle chvíli, když jsem tohle viděl, tak mě bylo jasný, že mě jedno, jaká ta práce bude, prostě chci být toho součástí. OK, bylo to snadné? Nebylo to snadné, ale na druhou stranu v tu chvíli, když jsem měl ten silný účel, tak to snadné bylo. Mě nevadilo, že jsem pracoval každý den, což pracuji i tady teda, ale nevadilo mi, že jsem pracoval každý den, nevadilo mi, že jsem měl furt změny, že se děly prostě různé věci, byl jsem s tím v pohodě. Protože jsem věděl, že je to pro ten účel, je to pro tu misi. Dával ti hnedka ze startu jako fakt sady, anebo jsi to dostal jako postupně? Jako začalo to postupně. Možná pro normální lidi to byly sady, ale spíš co jsem já konfrontoval, co ostatní nekonfrontovali, byly změny. Protože Mára prostě je střelec a nevadí mu měnit věci, ale hodně lidí kolem to může položit, protože na to nejsou zvyklí, nebo nelíbí se jim to, což já jsem konfrontoval. Okay. Dám klidně příklad, já nevím, jedeme do Prahy, jsme domluvení, teď já už čekám jako ready s kufrem na natáčení, že jedem do Prahy. O 5 minut později, nebo 5 minut před tím srazem, nejedem do Prahy, budeme nakonec do Prahy. OK, dobré. Jo, tím jsem taky prošel, no. Jsem taky prošel na začátku a jo, to je prostě, buď to vstřebáš a úplně v pohodě to prostě bereš a počítáš s tím, že to bude, anebo prostě zvládat nebudeš. Přesně. A jak říkáš, pro většinu lidí je tohle úplně, ty vole, to musí být měsíc dopředu, možná díl naplánované a trošičku změna už je problém. Přesně tak. OK, no a potom, jak je to bylo, rok, co jsme se neviděli, že já jsem nařešil jiný business turbo ještě. Pak jsme měli trošku okna, No. A pak jsem se vrátil zpátky. A jak to bylo, fakt rok nebo? Tyjo, 3/4 roku podle mě, co jsme to počítali, něco takového. A to musím říct, že za tu dobu, jak jsem si ho pamatoval prostě na začátku, a pak jsem se vrátil, ty vole, tak to byl úplně jiný člověk. Jo, tam fakt jde vidět za tu dobu, jak brutálně skákal. Kortečka, to je jako, že tomu se dostaneme ještě. OK, no a teda v rámci toho, že jsi byl, nebo seš non-stop vytížený, ať už to byly začátky v podstatě doteď, tak jak to zvládáš v rámci svého osobního života? Jsi non-stop jako podnikání, jsi furt v podstatě při něm, jo, co osobní život? Hele, koníčky jako cvičím, teďka teda moc necvičím, ale snažím se cvičit. Ale jako na rovinu nebojím se říct, nemám koníčky mimo práci. Nedám to časově, ani nemám jako zájem o to, že bych ještě, nevím, chodil rybařit, nebo něco takového. To ne. Aha. Takže prostě můj život obětuju práci a když jsem mimo práci, tak jsem s mojí přítelkyní. OK, tak k tomu se taky dostaneme ještě. Já to říkám furt, že moje práce je můj koníček a jediné koníčky, které já chci počítat, tak jsou ty pod kapotu. OK, dobré. Takže tam vlastně můžeme bavit o koníčkách. OK. Dobře, jsi nakousl tu přítelkyni. Tak... Pojď do ní. Ještě s tím počkáme. Jak to bylo, že to je taky pěkný příběh. Jak to bylo před ní? Jak ty to máš skrz ženy? Dávaj. Tak čekáš nějakou asi spicy, Dávaj. ostrou historku. Yes. Jsem nudný člověk v tomhle, přiznám se. Ne, za svůj život měl jsem jako jeden dlouhý vztah. A byl jsem zhruba 3 roky jenom na střední. Pak jsem si dal rok pauzu. Pak jsem si dal rok pauzu, řekl jsem si prostě ty jdu makat na sobě. To bylo i to období, já v podstatě jsem se rozešel a měsíc, 2 potom jsem potkal právě Markuse. A jel jsem fakt rok a řekl jsem si, seru na to, seru na ženský, neřeším to. Pokud ucítím, že to je ta the one, že to je fakt ta, s kterou chci strávit život, tak do toho půjdu, jinak mrdám na to, jako na rovinu. Okay. A tak to bylo. A bokovky? Ne, nic. Píču, vole, co jsi tam měl? Nic. Kámo. Nic. Sázíš, vole, hnedka na druhou kartu? První otestu a druhou jdu do toho? Je to tak? Já nemám co říkat, vole, já to mám taky, to napočítám na prsty, jo, ale... Ne, fakt, reálně, přísahám. Fakt, celý rok, já jsem řekl, rok prostě jdu se věnovat tomuhle. A pokud ucítím, že ta holka je ta pravá, tak jdu do toho. Tekly sliny ani z toho, jo? Kámo, tak poté, vlastně jak jsi šla na druhou holku, kámo, tak... Double, tak já to máme to v krvi, Je tak. Ale dvojčata zatím nechci. Neplánuješ, že? Zatím ne. To nechám tobě. OK. Aspoň něco. Good, no tak v tom případě, co ta druhá? Tam jsme měli trošku příběh takovej vtipnej, rádi ho vyprávíme, je to takový dobrý icebreaker. A je to holka, kterou když jsem poprvé viděl, tak jsem si řekl, jo, to je ona. To je rozhodnutí, ta je moje. Ta je moje. O tom ještě nevíš, to je otázka času. No. Přesně tak, ale její reakce byla jako,
Posral, vole. Asi tak. Protože bylo tam, chci staršího kluka a teda. Já jsem o 2 roky mladší než ona. Ale totální záměr, no. Zlomil jsem jí. Prvního zlomil na začátku a pak někdy jiný. Ne, rádi to vyprávíme, protože nevím, jestli lidi znají příběh Granta a Eleny, jak se vlastně potkali. Ne všichni, klidně dej. Klidně zhrnu. Grant měl v podstatě podobnou story, takže on ji dobýval a řekl si, tyjo, to je ona, tu chci. Absolutně nic, on jí prostě volal, nahrával jí zprávy, nechtěla mi s ním jako mít nic společného. U nás to nebylo tak tvrdý, protože jsem prostě okouzl hnedka samozřejmě, ale bylo to tímhle stylem. Já jsem jí dokonce budem říkat Kája, protože oba ji známe, takže i jsem Káji říkal, jako, že... To mi něco říká, no. To je ona. Že jsem jí i pustil to video a říkal jsem, takhle to dopadne, ona. Ty prosím tě, co zkoušíš? Vemte si, vole, tu myšlenku, že přijete za Borku a teď jí řekneš, a jo, ty budeš moje. Borka, vole, vás nezná, neví o vás, nejste absolutně její typ a teď prostě oznámí, než se zeptat, ty oznámíš, budeš moje. A ona ti Borka řekne, ani píšu, vole, běž do prdele. Se absolutně nelíbíš, neodpovídáš prostě, co chci, žádné ty body, co jsem si vypsal, nic prostě, absolutně nic. A teď se jí zasměješ, že OK, v pohodě, to je jenom otázka času, kdy budeš moje. Si se představte tu situaci. Jo, a to se přesně stalo Kubojovi. Přesně tak. A je to fakt je to hustý. Nevěřím, že je jako fakt láska na první pohled, že vidíš někoho, vole, na druhé straně planety, řekneš si, to je ten člověk. Ale reálně, já když jsem jí poprvé viděl, a jako jen občas jsme se bavili, ale jako neznali jsme se, tak když jsme byli na první večeři, tak už jsem tam šel s tím, že na 90% vím, že je to ona. Nebyl jsem si jistý, řekl jsem si, OK, večeře to potvrdí, po 10 minutách jsem věděl. Mně stačilo s ní prohodit 10, 20 vět, to už jsem věděl prostě. Na té večeři nebo někde jinde? Na večeři. Dobýval jsem. Kámo, jak dlouho? Necelý měsíc. Ty vole, tak to máš dobrý, kámo, mě to trvalo 2. Já jsem slyšel tvoji story, no. Hej. Nevím, jak moc do hloubky chceš zacházet, ale... Vole, jenom v rychlosti, ale vemte si situaci, kde se 2 měsíce pořád dokola snažíte a dobýváte a vy vlastně už znáte ten strop, že prostě tam je mes, nejde se dál prostě, tam je mes a po 2 měsících to povolí a teď si řekneš, what the fuck, co teď, co teď? Na to jsem nebyl připraven. Přesně tak, jako reálně jsem se až zeptal, vole, jako, co teď? Fakt jako můžu? Měl jsem to podobně, tak fakt? Jako fakt? Opravdu? Takové, že prostě několikrát po sobě se ležíš a pak je tam ta zelená vole. No tak, vole, tak na co čekáš? To bylo masakr, no, to mě jako hodně zaskočilo. Takže tak, no. No, nedali nám to zadarmo. OK. O to víc si ceníme. Přesně tak. Tak. Good. Co na mě vytáhneš dál? Ty vole. Špínu, no. Já jsem ale good boy, to je na mě. Jsem se snažil, řeknu storku. Nemáš co najít. Já, něco najdeme ještě. jsem chtěl na úvodku vlastně toho promo videa, jsem chtěl prostě dát tam Kuby Boje, jo, frajeris a teďka do toho porno, drogy, LGBT, marihuana, co tam ještě bylo? A... Ženy. Ženy, jo, a prostě tohle. On ty vole, vypadám jak nějaký, vole, zhulený pasák. A LGBT, vole, ambasador. LGBT ambasador. Jo, takže to samozřejmě musel předělat, to vypadá cool, ale to se rozvíte v průběhu, tak poslouchejte nám. Co se týká, když vemem, teď už ne, ale spíš ty začátky, jak jsi začínal, tak co se týká jako drog, alkoholu a tady tohohle, máš něco za sebou, nebo tady v tomhle taky budeme nudit a přeskočíme? Já se cítím až trapně, vole, v tomhle, ale jsem hrdý na to, že řeknu, že jako alkoholu, jestli jsem měl za svůj život 4 přípitky a 6 panáků, nikdy jsem nebyl opilej. A to byl ještě takový ten indiánek, ne s rumem. Ne, to byl fakt panák. Ale nikdy v životě jsem nebyl opilej a v životě jsem neměl žádnou drogu. Žádnou drogu, nic jsem neskusil. Ale... Masakr. Nevím, čím to je, ale měl jsem to jako v sobě už fakt jako od malička. Moji rodiče byli jakože... Jako dávali, že nedělá se to, ale nebyli úplně jako, že každý den prostě co, kde jsi byl, jako nevyslýchali, nebylo to tímhle, byla tam i ta důvěra, ale já jsem prostě od malička měl, že vím, že prostě to nepotřebuju. A i když jsem prostě byl na té party, kde všichni kurva byli
to do sebe kopali, dej si trávu, zkus, proč to nechceš? Tady ten jako, to si myslím, že je hodně jako důvod, proč lidi začínají, tady ten jako peer pressure, ten tlak toho okolí, že prostě tak si dej, tak tohle jsi dement, proč si nedáš? A co tam bylo to, že jsi fakt do toho nešel? Moje vnitřní přesvědčení. Já nevím, co to způsobilo, nebylo to, že bych viděl nějaký video a řekl si jo, jdu tak, prostě moje vnitřní přesvědčení bylo, že to je špatně. Už od malička. Sledoval jsi třeba nějaké podnikatele nebo něco motivačního, co tě k tomu inspirovalo, nebo to bylo prostě fakt jenom holej, že teď si řeknu jako z části jo, já jsem vyrůstal jako dost, že už jsem začal od malička sledovat, nevím, od 10, 11 už jsem začal sledovat jako i motivační obsah a tak, ale jinak ne, jako já jsem v podstatě svoje dětství strávil, já jsem byl přesně opak, já jsem byl jako gamer, já jsem pařil hry, já jsem se koukal na youtubery. Co zdával? Ty vole, GTAčko jsme hráli nejvíc. FIFU. Já jsem hrál fotbal 10-11 let. Fotbalista. Takže taky FIFU... jsi tak zkuhral? Takže zkuhral. Ne, já jsem byl ten poctivý. Já jsem byl ten poctivý. Ten poctivý, co byl na zemi. Až mě za to občas spoluhráči neměli rádi, že jsem mi přiznal prostě, že soupeř má mít balón a tak, že jako byl jsem tam vždycky férový, no. Strhávali se bory, bo málo ležel. OK. No, co tam ještě dával? To mě zajímá. Jako hry? To je Minecraft. Minecraft taky, ne? Taky stavil si, jo? Ty piče, jak svině. Ne, ale nejvíc, co jsem propařil, tak FIFU, takže sportovní hry, NBA, NHL, GTAčko, ale online jsem hrával. Já už jsem byl v Thieře, kdy už jsme hráli s kamašema online. Okay. My jsme i League of Legends jsem dřív hrával, ale to byla základka ještě. OK, tak pojďme, co ti to přineslo, jestli tam je nějaký pozitivum, a pak naopak, co ti to vzalo a co vnímáš, že to bere dál, když jsou fakt jako gameři vysloveně do toho. Jo. Já bych rozdělil to na dvě fáze, jedno je fakt jako čistě hraní a druhý je jako youtubeři sledovat fakt pičoviny na rovinu. Okay. Tak co se týče jako gamingu, tyhle, jako užil jsem si to a kdybych si mohl vybrat, tak asi bych to nevzal zpátky. Fakt jsem si ty léta jako užil. Vyřádil jsem se, jako, že fakt jsme si jako zahráli, bylo to super, nelituju toho vůbec. Že by mi to něco přineslo jako do života, jak někdo říká, jo, já díky tomu vole líp přemýšlím a tak, to ne, to si nemyslím. Nemyslím, že to mělo nějaký jako benefit, ale na to, jak jsem prožil svý dětský léta, jsem jako za to rád a nevrátil bych to zpátky. Takže jako užil jsem si to, byla to zábava, bavilo mě to v tu chvíli, mě to naplňovalo. Že fakt jsme šli hrát, chtělo se nám do toho a všechno. Okay. Ale že by mi to mělo nějaký benefit, že mi to něco přineslo, to ne. Jo. Tak ne. Pozor, jako ti z vás, co zajímají investice a reality, tak Kuba tam má furt ještě vesnice, domečky postavené v Minecraftu, tak... Tajně, vole, po večerech hraju. Když vidíte, že nedodám úkol, tak hraju Minecraft. Takže koho zajímají investice, tak na Kubu a stačí si říct velikost. Pokud to už nemá za ty leta, tak dodá. Teď už si to radši koupím v reálu, no. Okay. No a teď naopak, teda, když to vemeš teď na aktuální společnost, říkáš youtubery a podobně? Jo, vrátím se ještě teda k tomu v té době, jako za co neskutečně vděčím. Když jsem sledoval český, tak to bylo zas pobavení, zas asi bych to nevzal zpátky, bylo to fajn, ale nic mi to úplně nepřineslo. Ale co mi fakt totálně změnilo život, bylo, když jsem začal sledovat americký youtubery. Oni dělali pičoviny, oni celý den prostě lítali po městě, ale měli prachy a prostě užívali, dělali blbosti, já nevím, koupili, vole, Monster Truck a jeli rozmrdat, vole, auta prostě a takhle, víš co. Aha. Jako fakt blbosti, ale já jsem se tam naučil anglicky. Tam jsem se naučil anglicky prostě. Já jsem to sledoval, každý den jsem to hltal a teď mám prostě angličtinu fakt jako úroveň rodilý mluvčí a... Třeba tak nevím, kde je chyba, bo já jsem hrával a možná jsem hrál i víc jak ty. Aha. A jsem rád, že řeknu, vole, svoje jméno. Anglicky. Ej, fakt jsem se tu angličtinu, a to jsem se jako snažil a jak plno lidí, co mi říkalo, že mimo jiné, že sledovali pořady, tak hodně prostě ty hry, jak hráli, tak se naučili brutálně angličtinu. Tady díky tomu. Ani hovno. Ale já když se na to fakt reálně i podívám zpátky, to bude možná trošku sci-fi, jo, ale mě když bylo 8, 9, 10 let, něco takového, tak můj brácha už je přes 10 let v Dánsku, což znamená, že on má manželku i dítě Dánku a oni spolu mluví anglicky. No, celkově v Dánsku je hodně jako rozšířená angličtina. A já si pamatuju, když oni poprvé přijeli do Česka, to mi bylo nějakých těch, no trošku víc, 10-11 let. Poprvé přijeli do Česka, to já jsem neuměl anglicky. Takže já jsem na škole jsem měl angličtinu od školky, ale upřímně nemyslím si, že ve školách ta angličtina je úplně ten způsob, jak se naučit anglicky. Souhlas.
Takže já jsem prostě, jsme tam byli a teď ta Caroline, což je moje švagrová, tak se mě zeptala, doteď si to pamatuju, hey, how are you? Já jsem jí nerozuměl a nevěděl jsem, co jí odpovědět. A já přísahám, v tu chvíli jsem se tak styděl a tam jsem se, teď fakt možná sci-fi, tam jsem se fakt rozhodl, já si tu angličtinu musím naučit. Já už se do téhle situace nikdy nechci dostat, já si to fakt musím naučit. A od té doby jsem začal víc sledovat angličtinu a tak a od té doby mi to začalo jít. To bylo fakt to rozhodnutí, co to zlomilo. Yes. Silné rozhodnutí. To je to, co říkám furt, že cokoliv chceš udělat, silné rozhodnutí. Přesně tak. A je jedno, i když nasledují mladí, může ti být 8, 10. Ty tu schopnost máš se rozhodnout. Jedno, kolik ti je. Je pravda, že já to rozhodnutí jsem dal až fakt teď v podstatě, jak přišel grant, jak na mě byla ta tíha, ten tlak té licence, tak tam jsem dal rozhodnutí, ano, udělám to. A celou dobu jsem šel, nejen celou dobu já, ale jako okolí, kolegové kolem mě, kamarádi kolem mě, rodiče, učitelé, tam dávali tu myšlenku, že prostě nenaučíte se to, vlastně seš dement v tomhle, někteří to umí, někteří to prostě nenaučí a furt mi to dávali a já jsem se to učil, ale tím stylem, že já vím, že to nenaučím. Jasně. Jo, a to bylo to, co mi to prostě blokovalo, že měl jsem to prostě v hlavě tu myšlenku. Až tady u vás, když jsme začali, jo, že jsme začali budovat vlastně ty firmy a přišel ten zlom právě toho granta, tak tam teprve přišlo to rozhodnutí. Jo, tam přišlo to rozhodnutí, že jo, naučím se anglicky. A je to reálný. A od té doby to teprve leze do hlavy. Já neříkám, to je snadný, ale leze to. Super. Celou dobu nic. Super. Takže už nás ale mrzí, že ti nemůžeme nadávat, ty už tomu budeš rozumět. Už tomu rozumím, vole. Už vím, co si tady jsme dělali, vole, prdel. Hej, to jsem nesnašel, když jsem tady nastoupil, když jsem úplně začínal, jo. To bylo jak na Vietnamce, prostě fuck you, bitch. Já když jsem nastoupil, když jsem se vypracoval prostě na pozici ředitele, tak ty vole, já jsem tu šel, dělal jsem marketing, pak teda doplňkově ještě prodej a oni se tady furt přestřelovali prostě hláškama v angličtině, Kuba, Markus, Johnny do toho, přestřelovali se hláškama anebo něco na mě. A já vždycky byl jenom takový ten smajlík jako v pozadí, jo, chápu. Absolutně jsem nevěděl, vole, co říkali. Maximálně prosté slova, to jsem jako pochytil, že a to bylo tak všechno. Že si připadá jak dement, vole, jako když něco schválně si dělali prdela a ještě jenom je valili. Říkám, ty vole, absolutně nevím, vole, co. Absolutně co, teď už mají poprdeli, vole. No sakr, no. Ještě když se vrátím k té angličtině, pokud se to chcete naučit, tak za mě fakt nejlepší, koukejte se na ten obsah, na ty youtubery a hlavně fakt, jako když se na to podívám, i když dělají jako blbosti, já jsem vyrůstal na Jake a Logan Paul. Já doteď, no, znám. Jo. Teď už je moc, Jakea furt obdivu, Jakea furt sleduju, to furt i občas si pustím třeba jeho video, mám rád jeho content, ale oni fakt dělali úplný kraviny. Úplný v podstatě jako děcka, co mají prachy, takže dělali si, co chtěli, ale to bylo naopak to dobrý. Protože to bylo akční video, ty když tam borec přijede monster takem auto, nepotřebuješ rozumět, co říká. No, asi. Ale furt to chytáš, furt to posloucháš a on řekl tohle, když občas nevíš, dobře, najdu si, jo, to znamená tohle. A oni používají tu řeč jednoduchou, normálně hovorovou, že jo. Takže tohle je první věc. Druhá věc, to bude zaznít možná trošku divně, mluvte si pro sebe anglicky. To je další věc, co mě naučila anglicky. Prostě já jsem šel a snažil jsem se přemýšlet v angličtině. Já jsem řekl, OK, tak teďka chci jít, já nevím, tam do pokoje a udělat tohle, jak jsem řekl, OK, I'll go to that room and I'll do this and this and this. Jít prostě už rovnou anglicky, přemýšlet anglicky. Tak pak nevím, kde je chyba, když já jsem mluvil anglicky, abyste nerozuměli. I am Dominic. Hello. Přesně tak. Okay. Nice to meet you. OK, tak pojďme dál. Good, no a ještě ses nevyjádřil, jak to vnímáš na tu dnešní společnost, když vidíš fakt ty gamery, co jsou non-stop zalezlí doma. Děcka to dělají úplně to sami, sledujou a ti youtubeři vlastně mimo to hraní v pozadí fakt dávají ty pojebané názory. Jo, hejtujou, kritizujou, prostě bullshity dávají. Jak to teďka vnímáš? Byl jsem jedním z nich, ale dneska fakt i tím, že mám tu osobní zkušenost, já nemůžu, jako můžu říct někomu, kdo bere drogy, že drogy jsou špatný, ale ode mě to úplně neveme, když jsem si to nikdy jako neskusil. Tady můžu jako čestně říct, protože jsem ten gamer byl, že co ti to přinese? Jako reálně tvrdá otázka, co ti to přinese? No, mě to baví, OK. Tak když to budeš dělat hodinu denně, OK, fajn. Ale zavřít se fakt prostě na každý večer přijít a mít to fakt jako mimo práci ten tvůj život, za mě je to jako škoda. Jako OK, žijte si každý, kdo chcete, ale je to škoda, je to promarněný život za mě. Souhlas. A zás protože už se to obhajují lidi. No ale jsou lidi, co tím vydělávají peníze. OK.
ale i když se na to podíváš, co za hodnotu oni přináší do světa. Vydělají si peníze, i když budou milionáři, v čem pomůžou tomu světu? Víš co? Když máme marketingovou firmu, pomůžeme podnikatelům, ať jsou víc vidět. Když má Markus energetickou firmu, pomůže lidem s energiema, s ušetřením na elektřině. Když prodáváš auta, tak prodáš lidem auto a oni to auto můžou používat. Když dáváš hru, tak prodáš čistě zábavu. A v dnešním světě, bohužel, ta zábava má až moc velký místo. Je tak, má to přesně tak, místo, dosahy. Problém je v tom, že v rámci toho dosahu tam dávají bullshity message. Jo, to je to. Kdyby to bylo aspoň pozitivní, že pak přijdeš, mimo tu gamesku si prostě ještě začiluješ a začneš prostě přemýšlet, vizualizovat, motivovat se, prostě bomba, ale tam přijdeš a pičo, sračky tam jsou, fakt sračky. Jo. A fakt je to brutálně nakažlivý, no, je to fakt těžký, no, pak z toho vyletět. A já sám jsem mi pozoroval, že já jsem prostě, teď to mám obrácet, teď já furt myslím na práci, já nikdy nevypnu. Já i když jsem kdekoliv, já nedokážu vypnout, já furt myslím na práci. Co bych mohl udělat? Ok, a teďka teda v tom případě, co na to káže, když vole spolu picháte? No tak. Má to stejně? U toho na chvilku vypnu na práci, dobré. Ok, na jak dlouho? 5 minut? Záleží. Okay. To nechám na divácích, co si domyslí. Tak, good. Záleží, jak dlouhá je to spolupráce s tím klientem, jak dlouho to musím přemýšlet. Ne, ale ještě když se vrátím k tomu, tak všiml jsem si, že když jsem hrával, tak jsem furt myslel na ty hry. Já, i když jsem byl to malý dítě, když jsem v 10 letech hrál ten Minecraft, tak já, i když jsem šel prostě ven, hrál jsem fotbal, tak jsem přišel, píče, co tam postavím, vole. Jako furt, víš, furt ti to šrotuje, furt strašný žrout pozornosti to je. Furt se k tomu vracíš. A i když to nehraješ aktivně, tak furt, tyjo, co tam vytvořím, co tam udělám. Což když tohle je na to, abys vytvořil domeček v nějaký hře, tak to nemá takový efekt, jako když půjdeš ven do toho světa a něco tam změníš. Tohle jsem se hádal s jednou borkou, co má doma 2 kluky. A přesně non-stop prostě jako Minecraft a tohle, ať prostě staví, ať tvoří a to. Říkám, čo, a není lepší, když to tvoření, co tady dělá, to udělá tady v tomhle světě? Jo, že půjde, ok, tak běž ven a to tam, co se snaží stavit vole vevnitř, jako v té hře, tak nazbírej si klacky, aby si poslali třeba bunkr do lesa, něco, ale ať je to tady. A jsi tady v té realitě, vole, ne, že jsi myšlenka úplně někde v prdeli. A stavíš tam fakt jako blbosti. Jo, jestli chceš vole si kreslit, tak proč budu v tom digitálním světě si kreslit, no tak vem si to tady, vole, vem si tady pastelky, já nevím co všechno a dělej to tady. Jo, tak proč to tam dávám tu pozornost do toho? Je to tak. Jako třeba virtuální realita, to mě fakt děsí. A to jsem člověk, co miluje technologie, ale já jsem z té virtuální reality fakt jako smutnej. Kámo, fakt mě to sere. Teď jsem viděl, co virtuální realita, ale už jako v rámci vztahu, si vemeš nové brýle, ti, co nemají prachy, tak si koupí jenom takovou násadu prostě na pero, anebo borky prostě si sednou, je to jak si vole sedlo od koně, jenom prostě s pérem přidělaným. A máš prostě tu virtuální realitu o tom, že jsi s tím partnerem. A nastavíš se ho podle svých představ, takže jsi prostě ta hlava ti bere, že to je přesně tvůj dokonalý partner. To se můžeme dneska bavit, kolik tady je rozvodovost, kolik 50%, možná víc? Přes 50%. A proč ty vztahy nefungují? A teď se na to podíváš, proč bych si měl někoho hledat, když já si můžu zapíchat teď, přesně když mi to napadne, a je to přesně ten typ, co já chci. Přesně tak. A to je právě to, proč to vzniklo? Co byla první myšlenka člověka, koho to napadlo? No, mě se nedaří s ženskýma, tak já si myslím něco, já tě nepotřebuju. Jo. Je tak? Je to tak. Prostě ta doba se snaží, jako samozřejmě, co se týče medicíny, co se týče těchto věcí, pojďme to furt posouvat, i ty technologie, všechno, ať to ten život lidem jako už usnadňuje v těch stylech, že nemusí dělat fakt jako těžkou manuální práci a tohle, s tím naprosto souhlasím, ale ta doba strašně rozmazluje. Souhlas. Víš, OK, lidi se bojí oslovit holku, dobré, tak místo toho, aby jsme naučili, jak oslovit holku, tak jim dáme přístroje, tě nemusí oslovovat. Jo, je to tak. Utíkají od problému. Náplastí zalepujou otevřenou ránu. Všechno, prostě. Všechno. To není jenom jako vztah, to je fakt jako všechno. Jo. Kdekoliv nějaký problém, tak tady máš nějaké to řešení, čím to zalepit. Jo, přesně tak. Jo, než aby si to mučil. A to je ten důvod, proč ta doba teďka doprdela. Přesně tak. OK. Přesně tak. Good, tak pojďme na další téma a dostaneme se právě k tomu dublu. Kdy jsi dostal fakt takovou důvěru od Markuse, že ti svěřil tak velkou konferenci.
Co jsi tam proto musel udělat, co jsi tam musel vybudovat, že ti řekl, OK, tak teď ti dávám největší konferenci, co tady byla, jo, Československo v rámci jako motivace, biznisu a toho. Co jsi tam musel proto udělat, že si dostal tu důvěru a dal ti to vytvořit. A potom bude druhá otázka, jak jsi to vůbec udělal. Jo. Co se týče důvěry, tak my jsme si s Markusem vybudovali hodně rychle. Druhý den, co jsem s ním byl, tak už mi dal údaje ke všem Instagramům, Facebookům, ať mu to zpravuju. Úplně prostě, protože on na mě viděl, že jsem jako důvěryhodný člověk a že prostě tam i já vnímám tu misi, cítil to ze mě, takže věděl, že prostě nebudu dělat pičoviny, takže neměl problém mi to svěřit. Ale to šlo dál, nevím, po 2 týdnech už to bylo, OK, hej, rovnou ti uděláme kartu k mému účtu, ať můžeš prostě, když budu potřebovat něco zaplatit, tak to můžeš za mě vyřídit, můžeš mi s tím pomoct a teda. To je další věc, k tomu jsme se ještě nedostali, já jsem začal jako kameraman. Čistě kameraman. Ale on byl právě, OK, tak myslí to vážně, nebo jde jenom si vydělat tady na 3 měsíce a to. OK, hej, Kuby, prosím tě, mohl bys mě zajet do servisu s autem, mám meeting, tak a jo, jasně, OK, v pohodě. Nikdy jsem si neřekl o nic za to. Já jsem vždycky byl prostě jasně, rád mu pomůžu, je to prostě můj parťák, je to můj šéf, já mu moc rád pomůžu. Nikdy jsem zatím neviděl žádnou vidinu, prostě ničeho. A po těch 3 měsících on fakt viděl, ty vole, ten člověk to fakt myslí vážně a je prostě se mnou jako whatever it takes. Prostě pokud je potřeba jít do boje, tak půjde do boje. Což znamená, že my jsme tu důvěru měli spolu hodně rychle a potom on prostě svěřit mi tuhle věc byla pro něj jako asi v pohodě věc, no. OK. Good. A v tom případě teda jako není to prdel taková konference, jako udělat pro tolik lidí, všechny fuck upy okolo, co všechno musí zařídit. On ještě doplně, on se mě průběžně testuje, on furt, i když jsem měl třeba v tu dobu jsem měl fakt jako hodně toho, tak furt sázel, furt zkoušel, co vydržím, co dám a nikdy jsem se nevrátil s tím, že jako to nejde absolutně. Vždycky jsem to nějak udělal. A my jsme měli plán, na rovinu, ohledně Doublu, že do budoucna bude fajn, když se to naučím a vezmu si to na starost, ale že teď najmem profi nějakou eventovku, ta to zaštítí, já budu tomu borcovi, prostě budu furt chodit s ním, budu dělat jako shadowing, budu ho prostě stínovat a zjistím, jak to dělá a teda. A pak příště tu konferenci můžu dělat já. To byl plán. No, potom byl v Americe a volal mi, protože tam je časový posun, takže volal mi třeba v 1 ráno. A já jsem spal, takže úplně, what the fuck, co se děje? Další máme pravidlo, bossovi se vždycky bere telefon. Vždycky. Máme to i s přítelkyní nastavený, vždycky mu beru telefon. Ona to ne? Že ona musí brát. Když říkáš bossovi musí brát telefon, tak ona musí brát. I'm the boss, man. I'm the boss. No, dávaj. Takže vždycky beru telefon, takže v 1 ráno nebo v kolik, nebo o půlnoci jsem zvedl telefon a on, Kuby, musíš naučit plavat. Zorganizuješ to ty. A moje reakce? OK. Tak jo. V 1 ráno. OK, tak jo, proč jsi lidi? Dobré. V hlavě, píče, kurva, do prdele. A teď si vemte... Do prdele. Ale jo, super. Na to chce velké koule, ty vole. To dáme. Takže to byla moje reakce. Předpokládám, že už si pak nespal. Ne, jako jehňátko. Ty vole. Tak půl hodiny jsem byl jako úplně... Aha. Ale já jsem měl fakt radost z toho. Já jsem vůbec jsem necítil pochyb, že to nedáme. A fakt jsem byl... A nebylo to rok dopředu, jo? Bylo to 2-3 měsíce dopředu, nebylo to zas tak dopředu, takže byl to sice těžký úkol, ale prostě jsem věděl, že to zvládnu. A jak jsi to udělal teda v tom případě? Říkám, není to prdel a když nemáš zkušenosti a nevíš, jak to chodí, tak to úplně snadný není. Už mám, jako, trochu si říct, že už mám dost znalostí i co se týče organizace, i tím, jak jsme tady nastavení a jsme fakt jako sladěný tým, tak kdykoliv jsem potřeboval pomoct, tak jsem se poradil třeba s Johnem, nebo jsem se na to něco i nastudoval a věděl jsem prostě, jaký věcí se řídit a prostě jsem to šel dělat. A dělal jsem to bacha, to nebylo, že bych tomu věnoval, že full time. Já full time Doublu jsem věnoval poslední třeba týden. Já předtím jsem normálně dělal kameramana, pomáhal jsem Markusovi, řídil jsem tu divizi 4, tu dodávku. Já jsem fungoval normálně, já jsem tohle dělal jako aktivitu navíc. Tak kdyby se někdo chtěl tak z prdele zorganizovat, tak se ozvěte. Tak víkendovka jenom, pohoda. Tak. Bomba, jako skvělá a fakt práce, to bylo, a co je fakt hustý, že, protože já jsem nikdy v životě neorganizoval žádnou akci. Nikdy v životě. Ale tím, že já jsem z 0 skočil na 6 000, tak teď, když děláme obchodní trénink a vidím tam třeba lidi, co to organizuje, jak stresuje já. Obchodní trénink, pro 50 lidí. A já už reálně fakt to ani není hra, jako mě to nebaví. Já, kdybych to měl organizovat, mě to nebude bavit prostě.
Nemám k tomu co říct, jako je to fakt masakr, ty vole, pro 6 000 lidí. Já si dokážu představit, že zorganizuju fakt ten obchodní trénink třeba, jo, pro 50 lidí, to si dokážu představit, prostě sračky okolo, ale jako do konference pro 6 000 lidí, co mělo být, nebo co bylo, jo, co mělo být a bylo, jo, největší na Česku, na Slovensku, tak do toho bych si fakt netroufl. To fakt klobouk dolů. A tam jsem se taky poprvé, což mě jako hodně bavilo, už jsem se fakt dostal do fáze toho, že Markus byl už v tu dobu, on se vracel vlastně měsíc před konferencí, takže Markus byl předtím 3-4 měsíce v Americe, takže já jsem ty jednání s výstavištěma tak už potom na ně chodil sám. Takže to byla pro mě velká škola, jako fakt prostě, no OK, máme tady tenhle budget, no ale bude to stát víc, OK, hej, musíme to prostě vymyslet, ať to zvládneme. A už jsem tam měl i to vyjednávání a tohle. Což už dostat se do takové pozice sám je už jako hustý. To byla hustá škola. Masakr, no. Byla hustá škola. A taky, což fakt i cením, fakt Markus vzal tu důvěru, že prostě běž to zvládnout. Jo. Běž to zvládnout. Ale fakt jako super. To se potom zmiňoval vlastně ještě na tom double přímo. Jo, říkal Markus to sami, že prostě hele, máš to za úkol a je mi jedno, jak to uděláš, prostě to udělej. Takže no, to je škola, ty vole. Ne jak to. Ne jak když vedete, ať už máte lidi pod sebou, anebo i děcko, když máte, a furt za ručičku a furt tohle a za rameno koukáš a toto. Ne, běž, udělej to, tečka. Na tobě, jak to uděláš. Ty si pamatuju tu větu, musíš se naučit plavat. Jo. Bomba. No a ty jsi tam zmiňoval v průběhu, že když jsi vlastně pomáhal na začátku, tak si dělal všechno zdarma. Jo, že jsi fakt jenom testoval, co zvládneš. Yes. A dej mi k tomu názor, jak to vnímáš dnešní společnost, když každý chce jako za všechno sotva hnehnou a první otázka, co je, aniž by něco ukázal, tak otázka je prostě, kolik za to dostanu. A i když něco dostane, tak skoro hovno udělá. Je to za mě, můj názor, je to smutný, je to drzý a nedělá se to prostě. Jako reálně, jako samozřejmě každý člověk má hodnotu, musí být oceněn, není to, že máte pracovat všude zadarmo, nikdy se nechte zaplatit, absolutně ne. A pokud děláte kvalitní práci, tak určitě si zasloužíte být kvalitně ohodnocení, tak jak to má být. Ale prostě přijměte ten fakt, obzvlášť mladí lidi, když v něčem začínáte, tak běžte prostě do té firmy a klidně jim to dělejte tu práci zadarmo. Ty peníze, OK, jako ty vy se k ním dopracujete, ale ty zkušenosti jsou na začátku to nejdůležitější. Yes. Já můžu dát příklad. Nedávno jsem se bavil s klientem, podnikatel. Teď začal podnikat, ale on je napůl zaměstnaný, napůl podniká a že chce jít za šéfem, si říct o větší výplatu. A ptal jsem, jak to má udělat, že tam je jako, má tam prostě 2 borce, co jako taky dělají. A že se jako nechce úplně jako troufnout tam jít a hele, já jsem prostě lepší, jo, já mám lepší zkušenosti a bla, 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 prostě, že nechce jako ponižovat dolů ty borci, co tam makají. A já říkám, a proč bys to dělal? Prvně, pokud chceš si zvýšit výplatu, tak ukáž, že děláš, udělej tu produkci, ať to ten šéf vidí, a ne jako teď jeden razově, že jsi prostě mákl jenom, že chceš zvýšit, ale udělej to dlouhodobě. Ukaž to, že děláš víc než ti borci, co tam jsou jako top. A potom s tím to nakráčej, jo, za ředitelem a úplně v pohodě mu řekni, hele, chci vyšší výplatu. Úplně v pohodě. Proč? Protože on to sám uvidí, že ta produkce se zvedla a že tam drží od rána do večera a děláš víc než ostatní. Ty nepotřebuješ nic obkecávat, nepotřebuješ se dohadovat a přemlouvat a říkat o sobě, jak jsi lepší a že, já nevím, líp vypadáš, vole, líp mluvíš, já nevím co všechno. Ne, udělej produkci. Je úplně jedno, kdo jste, na jaké jste pozici. Je to úplně fuk. Ukáž produkci. Jo. A další věc, já i třeba, protože může se zdát, že jsem se k Markusovi dostal prostě, no tak náhodou švagr, tak to. A já se svým švagrem, to už od mých nějakých 15, 16, my jsme fakt 2 roky vytvářeli v podstatě tady tu videoprodukci, dělali jsme tohle, jsme to dělali téměř zadarmo. Já jsem z toho, jestli jsem za ty 2 roky z toho vydělal 20 000 dohromady. To se dozvěděl až pak, že za to něco máš dostat. No to mě ještě nenapadlo. ne, ale prostě já jsem byl ochotný dělat tu práci zadarmo a teď já jsem už měl spoustu klientů za sebou natočených, totálně jsem si to na tom pozvládal, naučil jsem se to dělat a potom Markus nebylo, že by se zeptal jako Johnnyho, nemáš nějakýho kameramana, on už šel jako přímo v podstatě, hej, viděl jsem, že máš dobrýho kameramana, toho bych si chtěl půjčit na ty 3 měsíce. A důvod, proč se tohle stalo, bylo, protože jsem dělal natáčení, to byl dokonce nějaký charitativní projekt zadarmo
A Markus prošel a viděl, že my jsme něco jsme natáčeli a ty tam bylo víc lidí a byl tam zmatek. A já opět, OK, hej, pojď, my uděláme tohle. A opět jsem to tam začal jako organizovat, ne? To mi bylo 18 v tu dobu. Takže jsem to úplně organizovat a on prostě viděl, mě úplně jedno, jestli, mě to pak Markus si říkal, mě úplně jedno, jestli ten člověk umí natáčet, mě úplně jedno, jak kvalitní natáčí videa, on prostě, já vidím, jak má super komunikaci a já ho chci do týmu. Jo, že to taky padlo to rozhodnutí, prostě chci. Jo, přesně tak. Přesně tak. No, OK. Good. Pojďme dál. Si vybavu a dneska jsem projížděl přes Brno a viděl jsem tam na budově velkou vlajku a Pirátská strana. A to je dobré, tak to si každý myslí svoje, ale na jedné straně, na druhé straně tam krásně vlály unikorn vlaječky. Jo? No tak to mluví samo za sobě. Co si o tom myslíš? Unikorn, barevná duha. Tak vítejme v banu, protože škrábeš si ptáčky přes tepláčky, vole, a podobně. o tomhle se moc... Tohle je citlivé téma, takže vítejme v banu od Instagramu. Ne, na rovinu je to smutný. Každý je OK, řeknu to diplomaticky, každý dělejte si, co chcete. Ve chvíli, kdy to začnete spát všem ostatním, tak je to prostě problém. Zas, když by to byli lidi, prostě OK, tak je někdo gay, v pohodě. To, že se z toho teďka dělá, že je trans, že musí nosit průhledný trička a tohle, kdyby ti lidi, teď řeknu jako tvrdý názor, ale kdyby ti lidi vypadali úplně normálně, teď tvrdý názor fakt, úplně normálně, mně to nevadí, ať mají orientaci, jakou chcou, já jsem 100% heterosexuál, nikdy nezažiju nic jiného a nemám v okolí žádnýho geje, klidně to řeknu, nemám v okolí žádnýho geje. Ale prostě pokud ti lidi se chovají normálně, drží normálně, chovají se prostě jak normální lidi, drží zásady společnosti, nejsou na nikoho útoční, ať si dělají, co chcou. Ale pokud jdou prostě průvody lidí, když se na ně podíváte, a ukazuje se to i dětem, co prostě selský rozum, co prostě vypadají, že je něco špatně, tak za mě to není OK. Jo. Za mě to není OK. Souhlas, já na tohle mám jako tvrdší názor skrz to, že mám už prostě 2 holčičky a když to beru z pozice jako otce, tak mi to brutálně sere, jako do jaké společnosti teďka jako se narodili. Souhlas. A já beru jako povinnost to změnit. To taky. A přesně jak říkáš, jako souhlasím s tím, že OK, tak když už takovou orientaci máš, tak si uměj, dělej si tam, vole, co chceš, ale dělej to někde, kde tě nikdo nevidí. Pokud to hodláš, a co je jako ten člověk? Problém je to, že i ta společnost, jo, další prostě všichni to cpou. Já jsem tady říkal několikrát, že jeden z důvodů, proč to je, je to, že to vytváří chaos. Jo. Zmatek, chaos, hádky a podobně. Jo. A v této situaci se nejlépe ovládají lidi. Za prvé, a ještě k tomu doplním, kdy člověk tvoří, v jaký fázi člověk tvoří, když dává pozornost ven, když přemýšlí nad tím, jak změním tuhle věc, jak pomůžu téhle věci, jak vytvořím tohle, jak pomůžu těmhle lidem, jak přispěju na charitu. To jsou věci, co on dělá ven, to je energie, co dává ven. Ten problém, co je tady s tím LGBT a td., je, že oni tu pozornost těch lidí směřují na ně. Už to není, jak dosáhnu tam toho, ale už je, tyjo, a jsem teďka tohle nebo tohle? Cítím se teďka jako žížala nebo jako telefon? A ten člověk, ve chvíli, kdy řeší jenom sebe, za prvé se zamotá, protože člověk se prostě, když přemýšlí jenom o sobě, tak se zamotá, a za druhé on přestává tvořit ten venek. A jak říkáš, potom ty lidi se snadno manipulujou, protože oni přestávají vidět ten okolní svět. No. Oni, i když tvrdí, že se zajímají o ostatní, tak oni se furt obrací na sebe. Já se cítím takhle a já se cítím takhle a já bych chtěl být tohle. Yes. Jako jedna z dalších věcí, to je, nemusí to být samozřejmě jenom LGBT, ale jedna z dalších věcí, co je, tak jednak je to trend, je to prostě podporované jako trend a chcou pozornost. Ať si každý myslíte, co chcete, ať si každý říkáte, co chcete, každý chce pozornost. Souhlas. A proč já to mám dělat náročně? Píče s mužkama tady. Proč já to mám dělat náročně? Proč já to mám dělat eticky? Proč to mám budovat několik let, abych nějak zaujal, když já tady můžu udělat tohle? Jo, a můžu si říct, ty vole, cokoliv, teď už to, že jsi, vole, gay a lesba, už bych řekl, že je takové jako nudné. Že musíš být něco víc prostě. To je hodně zajímavé názor. To jako... Souhlas.
to už dneska vidíš, že to je spíš taková jako normálka a je to až nudný, že prostě dneska už musíš být něco víc. A tohle, proč to neudělat, když já tohle udělám a do týdne mám pozornost. Co do týdne? To bylo možná i ten den, když to rozhlásím, tak ten den už mám pozornost. Jo. Když pro vás to není reálné, tak si dejte příklad jenom partnerství. Tam na začátku, když se poznáváte, tam si dáváte 3 prdele pozornosti, jeden druhému. Yes. A postupně, jak ten vztah se buduje, tam se buduje ještě, ale jak se přestane budovat, a teďka ztrácím tu pozornost a tak už jsou hádky, už není komunikace, jo, rozvody a další. A teď si vemte, pokud teďka jste v tom vztahu a nějakým způsobem to funguje, tak jeden z vás, anebo oba byste tu pozornost přestali dávat. Nebude to fungovat. Každý tu pozornost vyžaduje, každý. Dítě, to máš úplně krásný ukazatel. Já to vidím ty nálady holky, jak střídají. 3 prdele pozornosti, nadmíru, nadbytek té pozornosti musíš dát. Jo. A další věc, co je fakt jako velký problém, a jako to je fakt vtipný, protože když se podíváš i na to hnutí, tak tam furt přibývají písmenka. A moje otázka je, kdy to skončí. Jako reálně, my si koledujeme o to, že to bude postupovat dál a ta sexuální morálka bude horší. A když prostě člověk, co se přeoperuje, nosí podprsenku a jde s tím do školky, je braný za normálního člověka a ne za, jako teď fakt jako na rovinu, ne za uchyláka, tak za chvilku budeme ve společnosti, kdy bude pedofilie úplně OK. Kdy budou prostě jakýkoliv sexuální praktiky úplně OK. Když jsi říkal ty písmenka, vole, tak se jede různé praktiky a všechno se jede podle abecedy, za mě kam to spěje, že až do zetka. No co do zetka, tam spěje to tam, že se za chvilku rozšíří abeceda. Nebo. Co tam všechno přibyde. Ale je to přesně to. A že abecedu určitě vymyslel muž a je to problém. Ty vole. Ale je to tak, jak říkáš, že za chvilku to bude normální. A ono, to je to, co jsem říkal. Že ty obyčejné, jo, že jsi gay, lesba, tohle, to už je takový jako fakt nudný obyčejný. Přibývá. A ba naopak dost lidí se už toho zastávají, že to tak normálka, že to musí, ty děcka, ta mládež to musí znát, musí to vidět, musí se to vyučovat, stojí si za tím, dělají proti tomu pochody, že pojďte to dát ven, musíte to ukázat a že to je úplně normální. Oni tak proti tomu bojují, oni tak se do toho vžili, že je to pro ně úplně normální, realistický svět. A naopak my jsme ti dementi, co to nechápou. Ale zároveň udělali kdokoliv, kdo to organizuje, udělal velkou chybu, že oni to začali tlačit tak moc, že až teď fakt přišel jako tvrdý odpor. Protože když si všimneš, tak do té doby jako byli lidi, že s tím nesouhlasili, ale nešli do toho. Já pár let zpátky, když byl pochod gayů, tak jsem si řekl, OK, tak whatever. Ale teďka, když prostě zaprvé tím, jak se posunulo, že to je jako horší a horší, jsou tam jako fakt větší a větší individua. A za druhé, když se na to fakt podíváš, tak ti lidi prostě jsou úplně mimo. Jo? Jsou úplně mimo. Crazy. A oni fakt to už přesáhli tu hranici a až teď fakt přišel tvrdý odpor. Teď fakt vidím, i když se podíváte na ty diskuze a tak, ti lidi víc a víc už jdou fakt jako hej, ale tohle už fakt není OK. Já fakt nechci, aby tohle moje dítě v tomhle vyrůstalo. Což znamená, je to šance fakt na jako wake up call, na probuzení pro to lidstvo. A teď otázka, ale jaká strana bude silnější? Musíme to porazit. Přesně tak, proto jak jsem říkal, je to povinnost. A nejen, já říkám, že to je moje povinnost, jo, ale je to povinnost každého, co trošku tam tu myšlenku má, aspoň trošičku, to není v pořádku, tak v ten moment už je to vaše povinnost s tím něco dělat. A ne jenom o tom přemýšlet, fakt jít reálně něco dělat. Jo. A hlavně fakt pojďme řešit něco kreativního pro lidstvo. Jestli řešíme to, že tady, ale to je další věc. Oni říkají, my nemáme práva. Oni mají práva úplně stejný jako my. Oni ty práva mají celou dobu. OK, jsou státy, kde je to nějak potlačený, chápu. Ale normálně tady v Evropě a tak, oni ty práva mají úplně stejný. Oni nepotřebují speciální vyhlášky. To je to, co se dožadujou. Ale dožadujou se toho. Tak. Dožadujou se toho. Protože ty normální práva, co máš, tak to, co dělají oni, ty píčoviny prostě, co dělají, tak jim to jim nesedí, to jim nevyhovuje, protože to se nevztahuje k tomu. Je to těžký. Přesně tak. Je to těžký hlavně. Takže se seknou a my prostě práva nemáme a už jedu. Přesně tak. OK. Pojďme dál. Jdeme dál. Pojďme dál. A ještě bych doplnil, troufnu si říct, že hodně lidí v dnešní době už fakt, jak říkáš, jde do toho proudu, protože to je trendy. Myslím si, že kdyby to nemělo tak tvrdou propagandu, tak ten počet těch trans lidí, gay lidí a tak nebude tak vysoký.
To jsem říkal, trend, pozornost. Přesně tak. Přesně tak. No. OK. Ale na to můžu v podstatě navázat, jeden z dalších věcí, co tu je, mě zajímá, co na to řekneš, tak já už teď přímě to moc nesleduju, takže nevím, jako kam se to až vydalo, ale bylo to boom, co se týká Ukrajina-Rusko. A tak to bylo jedno velké boom, nejen tam, ale... ale... Udržel jsem to, dobré. A co mě zajímá, říkám, teď nevím, jak to vyšumělo, vím, že se tam furt dohadují, furt se něco řeší, takže nevím, jak je to teď aktuálním stádiu, ale co pozoru, takže úplně jako nesouhlasí Češi a Slováci s migrantama a Ukrajincama prostě u nás. Jo, a naopak, že se v podstatě ty vole mají skoro už i líp, jak my, jako skrz podmínky, jo. Tady jsem viděl fotku, že když je Ukrajinec tady u nás, tak si tady jde v nádherném autu. Jo, fakt jako nádherné auto. A když je Čech na Ukrajině, tak ho nesou v rakvi. Oh shit. Jo, taky černý, ale je to tak. Pak tam dávali, když to začalo, jo, jak šli všichni sem, tak jim dávali prostě jídlo, vodu, chleby, já nevím všechno. A pak byla zákulisní fotka, jak to bylo všechno vyházané v popelnicích. Okay. Jo? Já sám jsem pracoval s Ukrajincema a to bylo ještě v době, kdy to nebylo tak vyhrocené. Já vím, jak fungovali. Jo? A říkám, nebylo to tak vyhrocené. Tak teďka, co jako pozoruju kolem sebe, jak se tady chovají, jak to tady berou, že to je prostě jejich za vlastní. A sleduju ty názory jako těch lidí, to je taky spekulativní, protože jedni jsou jako pro a strašně jako pojď, já ti tady otevřu dveře doma, pojď se tady vyspat, dám ti všechno. A druzí jsou, že ty vole by je vraždili na ulici. Jo. A jak to vnímáš ty? Hele, ještě když se vrátím k tomu začátku války, nechci, jako válka je strašná, nepodporuji, nechci, aby byla. Jediná pozitivní věc, co se stala, bylo, že zmizel covid. Jsi si toho všiml. Ty média, jako a na rovinu, věřte si tomu nebo ne, fakt to bylo tlačený jako prase. Věřím tomu, nejsem člověk, že by nevěřil, že ta nemoc jako nebyla. Byla. Ale to, co se kolem toho dělo, bylo absolutně vyhrocený a zbytečný. Já jsem to říkal už v posledním podcastu jako ohledně toho covidu a zkrátím to jenom rychlosti, že to ty lidi prostě nenapadne, že ti řeknou, tak teď je covid, lup, všichni se z toho poserte. Začíná léto, takže už pohoda, už si to můžete sundat, teď to vymizí, ale připravte se na to, že jak bude končit léto, tak už to bude přicházet a v zimě to zase bude. Jo. Ty vole, to i děcko, když na to popřemýšlí, tak je to ty vole vidět, jak to je prostě plánovaný všechno. Jo. Měl jsem covid, měl jsem to kámo 3 dny. Bylo to pro mě jenom klasická nemoc, trošku horší, to bylo všechno. Nebylo to vyhrocený. Taky. A tím to pro mě to bylo všechno. To bylo všechno. A viděl jsem i lidi, co si nechali dát vakcínu, co to s nima dělalo, moji rodiče. Jo? A ještě nás přemlouvali, Lea v tu dobu čekala. A oni nás přemlouvali, ať si nedal vakcínu. Říkám, pičo, vy jste dementi? A viděl jsem, co to pak s ním udělali. Oni byli, 14 dní z toho byli úplně v prdeli. Úplně v prdeli. No a co jsem chtěl říct, tak jak je to plánovaný, jo? Že prostě teď to začne, teď to končí, teď se připravte, že zase bude a blablabla. Úplně nadiktované, kdy co, jak bude. Pičo, se díváš a to je prostě vysloveně šaškárna. A teďka, jak říkáš, přišla válka, tak teď to už máme, to jsme smetli, tak teď už se zajímat nemusíme, to prostě obracíme list té knížky a co tu máme nový? Válka, ok, tak pojďme s to udělat teďka bum. Ale je to fakt hra pozornosti, protože lidi milujou dávat něčemu pozornost a co nejvíc, na rovinu, i když jste nejvíc pozitivní člověk, drama a spory a války vás zaujmou vždycky nejvíc. Jo. To prostě táhne. A oni co dělají, tak oni tu pozornost chytnou, vezmou ti tu pozornost a hodí ti prostě, tam je válka. A věnuj se tomu, řeš to. A já znám fakt v okolí lidi, co žijou tou válkou. Co s tím nemají nic společného, nic s tím neudělají hlavně, ale žijou tou válkou. Tyjo, teď jsem stalo to, mě zajímá, co se stane zítra. A řeší jenom tohle. No, znám, no. Řeší jenom tohle. Jsou totální efekty ve svém životě a řeší jenom tohle. Což je prostě úplně mimo. Ta pozornost je směrovaná jinam a pak neřešíme to, jak prostě tady budovat ten svět a tvořit ten svět. Což je zase škoda. A to je to, co jsme tu zmiňovali. Jo, že když je prostě chaos, když válka, nasranost lidí, jdou proti sobě a tak dál, tak v tomhletom se prostě nejlépe ovládají lidi. Souhlas. A tam přijde jeden člověk, co ti řekne, ukáže ti, vole, já nevím, ne bílou vlečku, zelenou, prostě ti dá kartu a začne mávat, hej, já mám pro vás řešení. A všichni se z toho můžou posrat. Protože oni jsou tak už zmatení, tak v prdeli, že
cokoliv kdo řekne, i když mě za sebou naplácal, bordel, udělal prostě chaos, udělal píču po něm lidi, jo, tak ho pak zvolí. Jo, a další věc, největší problém je, že lidi v dnešní době přestávají pozorovat a pouze poslouchají. Jo. Oni si to nechají nalít, tu hlavu, těma informacema, ale nejdou se koukat, jak ta realita vypadá. A největší problém tady té manipulace je ten, že ti lidi, když to budou dostatečnou dobu takhle dělat, tak pak už i když to uvidí, tak už tomu neuvěří. Je tak. Není to pro ně pak prostě reálný. A jen ať ti odpovím na tu původní otázku. Hele, nějak jsem tu situaci nestudoval, přiznám se, nějak se mě nedotkla. To jestli tady je víc nebo Ukrajinců nebo míň. Chápu obě strany. Chápu i stranu, že určitě se tady najdou kokoti, co tady prostě dělají bordel, ale zároveň jsou tady fakt rodiny, co prostě přišli jako za mírem. Takže nemám na to názor, jsou tam určitě lidi, co by tady neměli být a tyhle lidi bezpodmínečně fakt jako vyhodit, ale ty rodiny já tak chápu, já mám pro to jako pochopení. Za mě není to řešení situace by bylo vyřešit toto tam, aby nemuseli utíkat, ale chápu, že jsem... A teď otázka podpas. Ty by si se pustil dom? Ne. Ale to ani neříkám. Já jako jsem OK s tím, když je poskytnuta pomoc, když je třeba klidně ať se postaví nějaký ubytování nebo tak. Ale jako příklad, a to ani to někdo tlačil, aby se lidi jako brali lidem? Jo, tlačilo se to. A OK, tak s tím nesouhlasím. Jo, tlačilo. Prvně to bylo jako dobrovolné, pak se to tlačilo. Teď nechci říkat, já sám jsem to nesledoval, nemám to potvrzený, ale mám to potvrzené od lidí, co, jak jsi říkal, tím žijou. Jo, a já když jsem přišel někde na návštěvu, tak jsem to měl černé na bílém prostě sepsané. Měl Ukrajince, jo? To taky. A měl jsem to prostě z první ruky kompletně, co se aktuálně děje. Noviny, na telefonu, televize puštěná, zprávy non-stop jedu, všechno. Jo, takže já jsem to nepotřeboval nic sledovat. Stačilo, když jsem se prošel jako takhle u známých a viděl jsem info. A jedna z věcí právě bylo to, že chtěli prostě nacpat jako nedobrovolně, jo, do baráku prostě takhle. Nebylo místo, že? Nebylo místo. Za mě dát jim spíš fakt jako ruku v tom, hej, jsme OK ti nabídnout nějakou práci a za to budeš adekvátně odměněn a pak si vyděláš na sebe. To jo. Živit je dávkama, to taky není řešení. Ale to není ani jako ve společnosti za mě. Jo. Ty vole, toto je super, že ještě ten koncovku, jak si jako živí to společnosti. To mě tak napadlo, jak jsme byli v Dubaji. A já jsem tam byl překvapený z toho, že tam tam nepotkáte, jak jsme byli v tom centru. Nepotkáš člověka, co tam leží prostě na zemi a žebra. A když jsme se na to ptali, že, tak to tam zmiňovali, že někdo to jenom zkusí, dostane takového zjeba a vypadni makat. Tam si to nedovolí nikdo takhle to. A tam jako na jednu stranu tam jsou fakt přísné podmínky, na druhou stranu já jsem to říkal, že já jsem to musel týden rozdýchávat, když jsem se vrátil zpátky. Jste nechtěli být kolem něj. To... Non-stop nasranej. Ty vole. A cokoliv přišlo, no to v Dubaji by bylo lepší, a v Dubaji bylo takhle. Jako já jsem fakt měl realitu o tom, že zbalím prostě rodinu, já zbalím holky a jedem tam. A jako dost reálný ty vole, stát se to dříve a nemít holky, nemít dvojčátka, tak tam asi zůstanu ty vole. A pak přišlo to rozhodnutí, jak jsem se vrátil, že buď to fakt udělám, anebo to pojďme tady změnit. Takže jsem dal rozhodnutí, pojďme to změnit. Přesně. Ale co chci říct, tak tam je masakr ta společnost, jak je to nastavený, že to fakt, tam se cítíš tak kurva bezpečně. LGBT je takhle zakázané, tam zkuste na letišti, hej, to jsem ani možná neříkal. Na letišti se 2 borky vzali za ruku. Ale to bylo, že jako kamarádství, tam prostě šlo vidět, že to bylo fakt z prdele. Už po nich šel sekuriťák. Jako co zkouší a museli to vysvětlovat. Jo? Nikde tam nepotkáš prostě, že by takhle si někdo něco dovoloval. Nás sprdli, jsme měli vyslečené košile. Jo. No a to jsem storku jsem neříkal, no. Jsme šli po hlavní ulici. Markus tam Markus tam zastavoval taky, ale zastavoval na brýle a my jsme čekali venku. Jo. Já jsem u toho nebyl, já jsem byl vevnitř. Tak s kolegou jsem tam byl. A kolem hotelu to bylo, a teď si vemte si, že máte u hotelu vždycky ty typky, co tam čekají, až přijde třeba auto, vám to auto odveze, víš, a podobně. A byl tam borec u hotelu, co tam takhle venku čekal a šli lidi z pláže. Teď nechci kecat, jestli to byl přímo jako člověk přímo z Tamať, nebo to bylo taky nějaký, ty vole, jestli tam šel jenom podívat, turista, nevím, spíš turista vypadal. A šel bez trička po ulici.
No a ten z hotelu, ten, co tam fakt jenom stojí a v podstatě u nás potkáte člověka, drží hubu, on se na vás ani nepodívá, nepozdraví nic. Tam ho napomenul. On nic. Tak on kývnul na sekuriťáka z toho hotelu. To může být úplně uprdele, že co tam je. Z toho hotelu. Sekuriťák vyběhl, rozbil se za ním, zastav se. Teď mu jako upozornil ho. Ten borec ho v podstatě, já jsem to viděl na dálku, jo. Ten borec ho postal jako v podstatě asi do prdele, na něho jako taky vl hlavou a běž do háje. Otočil se a šel dál, ten sekuriťák se po něm rozběhl, chytl ho ze zadu, křápl s ním o zem, zvedl ho ze země, chytl ho pod krk a odvedl ho do toho hotelu. Já jsem na to čuměl, říkám, ty vole, jako bylo to brutální, ale wow přístup, protože tady jsou nějaké podmínky, které se dodržou. A i co se týká toho oblečení, já neříkám vysloveně být jako zahalený, ale nepotkáš tam prostě borku, která tam vysloveně jde se zařízlou prdelou, s vytaženýma kozama a to rozptyluje, že? A tam potkáš pěkné baby, jo, v Dubaji, ale jsou prostě příjemně oblečené. Jo, není to něco, co je vyzývavé. Jo, co by tě fakt jako nutilo, já nevím, hvízdat, pískat a prostě uchylaky to provokovat. Úplně na pohodu, úplně na pohodu. Jako fakt jsem se tam cítil skvěle. A tady ty podmínky, co tam byly, bomba. Takových příkladů tam mám více, co tam bylo, jo, ale myslím, že asi si uvědomíte, že je to top. A když jsem se ptal, jsem se potkal s realitákem po cestě, to sám to říkal, že tam ty lidi teďka prostě lítají, jsou tam stěhujou se pomalu, to je masakr. Já co miluju na Dubaji, tak je vysoký standard. Yes. A to je právě to. A myslím si, že to je i způsobený tím, že je tam jako z velké části islám. A za mě islám, já nejsem muslim, ale když se jako reálně podívám na to náboženství, tak ono je fakt jako jediný snad náboženství, co má nemá tu svoji víru a té se drží. Ale fakt jako to je právě to, což znamená, že když přijde teď teda příklad LGBT a začne to nabourávat, že ne, ale od teď to bude takhle, tak oni dostávají i za to jako solidní bídu, protože oni jsou prostě ne, my to máme nastavený takhle a to jsou naše pravidla. A mně je jedno, kdo jsi, mně je jedno, co děláš, tohle jsou pravidla, podle kterých se řídíme a ty držíme. Oni si to drží, to je ten rozdíl. Já jsem se ptal jsem se Barbara na Vrase a on mi popisoval, jak to mají ten Korán, nebo co to mají. No. A jsme byli sednout na vodárnu, já jsem se na to právě ptal, jako jak to vnímá. Ty vole, jako nebudu teďka zmiňovat, co tam všechno je, ale ti jedou jako hodně krutě. To mají prostě takhle to je a tečka. Tam se nedovolí nikdo nic udělat. Nic. A jakmile to někdo jenom zkusí, ne že udělá, jenom to zkusí na to pomyslet, ty vole, už dostává bídu, ale jak prase. A můžu dát jeden příklad třeba, co se týká manželství. Jako tam seš kamarád, tam je to rozdělené na různé třídy. Jo, na různé třídy, takže ty prostě se nemůžeš scházet jako z nižší třídu a naopak a blablabla, jsou tam různé podmínky. A každý má svoji hodnotu. A když máš nějakou práci a něco máš vystudovaného, tak podle toho taky se škatulkuješ podle rodiny a tak dál. A takže setkáváš se jako ti, co jsou ve stejné kategorii. Na Navras tam má zrovna jako rodinu, co jsou jako výš. A popisovala mi tam právě situaci, co se v tomhle děje. A ty, když jako máš tam manželství, a je tam dokonce můžeš mít, myslím, že i víc manželek tam je, tak když tam někdo přijde na návštěvu, můžeš být kamarád jak chceš, ale bavíš se vždycky s tím chlapem. Ti chlapi tam jsou ti vůdci. Baví se spolu. Ty se nesmíš na tu manželku jeho, a můžete být kamarádi jak dlouho chcete a jakým stylem chcete, ale nesmíš se na tu manželku skoro ani podívat. Jo? A dával mi tam příběh, že se stalo to, že jako šli známí takhle spolu a ten borec se té manželky zeptal jenom, jak se má. A dostal brutální bídu. Tam si nikdo nedovolí. Ty manželky spolu jako kecají všechno v pohodě a funguje to i podle toho, jak jsou zahalené a tak dále, pozná, že si je volná, není, že a tak dále. A mají tam různé, nechci popisovat všechno, jo, a jestli už s někým byla, nebyla a tak dále. Ale tam jakmile prostě jsou spolu, tak jsou spolu, tečka. A jakmile se stane, že ta manželka, jo, ten chlap je, tam je to takový, že ten chlap si může dovolit toho více, ale ta manželka, kdyby zkusila s někým jenom filtrovat, zachraň mě. Flirtovat. Tak, přesně tak, co jsem chtěl říct. Tak, ta dostane takovou bídu. Ale co, kdyby něco zkusila, tak nejenže přijde o tu svoji čest,
přijde o tu svoji důstojnost, ale oni už z té pozice srazí úplně dolů a i dole, úplně v té nejnižší prostě kategorii a bude na ní ukazováno a bude mít problém se tam vůbec zařadit do té společnosti a vůbec někoho najít, protože s ní už nikdo nebude chtít být. I v té nízké společnosti. Jako tohle tam mají fakt brutálně nastaveno. Je to tvrdý přístup? Brutálně tvrdý, ale. Já jsem to řekl hodně zkráceně, jo, ale ty kokos. Na druhou stranu, jako samozřejmě neříkám, buďme takhle extrémní, je to jejich víra, takže neberme jim to, ale proč takhle se nechováme i my v určitých věcech? Víš co, máme prostě, já nevím, proč jsou u nás drogy povolený, nebo jsou tak jako oficiálně se proti ním bojuje? No, povídej. Ale jako třeba fakt ten příklad, že vy když jako ještě jednu věc doplním, v Dubaji, troufnu si říct, že to je i ta věc, proč ta společnost tam je, tam když přijedete, já přísahám, tam přistanete a cítíte úplně jinou atmosféru. Zaprvé tam teda 50 stupňů. To cítíš jinou atmosféru. A 80% vlhkost, tam vyjdeš, jasně nedělám se, tam vyjdete ven a zamlží se vám brýle. Tam si koupíte osvěžovač ve spreji. A zapomenete ho batohu. A tam je tak dusno, že si ti zamlží před očima, že to zapomeneš a při odjezdu to vytáhneš vole z batohu. Osobní zkušenost, no. Takže tam je strašně cítit, že ta společnost není zdegradovaná drogama. Yes. A jako obecně, tam prostě drogy neexistují. Jako určitě tam budou, určitě někdo to tam zkouší, ale oni mají tak tvrdý přístup, nechci kecat, nemám na jestli je tam trest smrti dokonce nebo doživotí za drogy. Ale něco tam myslí takové. Fakt je tam extrémně tvrdý. Zas na druhou stranu... LGBT myslím, to jméno. Ale jako zase lidi si řeknou, to je strašný, to lidský práva, tak na druhou stranu why not? Pokud my víme, že ty drogy jsou špatný, tak prostě pojďme to dát jako tak to je. A netolerovat tu jinou realitu. Zase jako buďme tolerantní a tedy. Ano, ale zase na druhou stranu naučme se říct ne, naučme se udělat tu bariéru. Protože pokud my tohle se nenaučíme dělat a budeme se vším, OK, v pohodě, hlavně, jo, ať seš z toho v pohodě, tak za chvilku přijde člověk, že ho baví vraždit lidi a my ho nebudeme moc zastavit. Teď jsem to chtěl říct, že historicky to vidíš, že jakmile ten člověk má volnost, tak dělá pičoviny. Jo. A dělá si fakt, co chce. Jo. Takže OK, jsou tady ty pravidla, jsou to tvrdé pravidla, ale funguje to. Přijedeš tam, podíváš se a chceš tam vole zůstat. Dobrovolně. Jo. A pojďme prostě zavést fakt kodex, což prostě jako rozumně, když se na to podíváte, tak je rozumný nepodvádět svoji ženu, je rozumný nebrat drogy, je rozumný držet si etiku, nebrat peníze na černo, dělat to čistě. A pojďme to fakt klidně nastavit, pokud to někdo jako porušuje, tak ať dostane ten tvrdý trest. Jo. On zná ty pravidla hry. Jo. On ví, že to je špatně. A zase, no a to je tvrdý režim, to je diktatura, ti lidi nemají práva. Ty lidi právě, že mají práva. Ale pokud my to necháme jako volně, tak oni uberou práva těm lidem, co tady něco tvoří. A to je ten problém. Já jsem se na tohle ptal právě na Rase, když přišel s Tamať sem. Jo, protože tam byl fakt zvyklý na ten režim, že to reálně funguje. A on neměl strach, že se něco posere, že když tam veme svoji přítelky někam, že se něco posere. Ne, všechno bylo OK. A on přišel sem a on říkal, že se tady cítil z začátku, než si na to zvykl. Fakt jako blbě. Jo. Fakt blbě, protože tady zjistil, že tady ty pravidla nejsou. Jo. Takže když poznal vlastně svoji ženu, tak ze startu to měli fakt jako těžké. A popisoval mi jenom, je to jeho samozřejmě věc, že mu nebudu říkat jeho story, ale tam věděl, že prostě takhle to je a nic se nemůže stát. Jo. Tady zjistil, že když s ní není, tak samozřejmě borci to na ní zkoušet budou. Jo, budou to na ní zkoušet, budou chtít dostat do postele a tak dále. Úplně volně. Je to prostě buď a nebo. Jo, teď samozřejmě etika té ženy, jo, tam je naše si v pohodě. Ale to je to, co říkal s čím jako a v podstatě bojuje doteď, že vidí, že to tady prostě není v pohodě. Jo, takže jako mě to fakt zajímalo z pozice, když tam ty podmínky jsou nastavené, z pozice, když nejsou. A on fakt přijel do společnosti, kde nejsou ty podmínky. Jo. Jako rozdychával to. A co se týče takhle chození holek ven a tak mně se líbí to, no tak pokud ty ženě věříš, tak ji pustíš a nemáš tím žádný problém. Ano, jako já svou holku pustím kamkoliv, já 100% věřím, ale líbil se mi, já myslím, že měl Andrew Tate na tohle video a to dával, OK, tak když zaparkuju Lambo v podstatě v nějaký horší čtvrti a bude tam 10 borců, co budou furt lomcovat klikou, furt budou na něj šahat a toto, já vím, že se mu nic nestane. On to přirovná k té ženě, já vím, že se mu nic nestane, ale necháme to dělat. No vlastně. A teď ten příklad k té ženci. Já vím, že když ji budou dobývat, jak chcou, tak ji nedostanou. Ale necháme je dobývat? Já jsem to říkal to samé, že já svoji ženě věřím. Ale nevěřím těm lidem okolo.
To je ten důvod, proč jako já upustím, protože to zase jako starat se doma o dvojčátka, to je masakr. Jo, takže já taky kamkoliv chci jít, já upustím, nemám problém. Já nemám jediný důvod nevěřit. Jo, ale když o tom trošku spekuluju, tak to není důvod, že jí nevěřím. Já nevěřím těm lidem okolo. Jako když chce jít někam do klubu, jo, tak já moc dobře vím, jak to tam chodí. Já jsem si prošel svým. A přesně jak říkáš, ty nechceš, aby to tam zažíval, i když víš, že se nic nestane. I když víš, že se nic nestane. No, to prostě nechceš. Jo, takže to je jeden z důvodů. Je to tak. Jo? Je to tak. OK, no. A dáme poslední záživné téma. Kolik máme? OK, poslední téma. A ty už to v podstatě nakousl a to jsou jako drogy a takhle. Tak nevím, jestli o tom víš, ale teďka, nebo už je to delší dobu, co se týká marihuany, tak teďka vyhodili ven, že chcou schválit legalizaci jako marihuany. Teď se díval, je to z dnešního dne. Jo, to protláčí to ven a víš, jak se to odůvodnili? Že to pomůže státu? Určitě. A tím, přesně tak. Tím stylem, že budeš muset být registrovaný, nesmí to být teda na černo, takže budeš registrovaný, že máš trávu. Bude to maximálně, myslím, že do 3 rostlin. A ježiš, tam bylo na člověka, to bylo na den nebo na člověka, nebo u sebe, co může být, tak je 5 gramů. Ale už jsme u toho ale. Ale budeš odevzdávat státu daně a poplatky. Jo, a teď tam aj dávali příklady, kolik na tom ten stát jako vydělá, jo, kolik oni získají. Takže oni jdou jako biznisu, že to otáčí, že oni to povolí, protože proč proti tomu útočit, když ti lidi to stejně dělají na černo, tak to pojďme obrátit. Dělejte to ještě víc, ale plaťte. Zase, jo, jsme u té etiky a dalšího, ale tady vidíš, jak to funguje. V Německu, tam je to sami, že to jako povolujou, nebo chcou povolit, a tam to zvýšili ještě ty normy. Tam není 5 gramů, je tam 30 gramů. Jo, a to potom nikdo řešit nebude, jestli se to povolí, tak tady ty podmínky nikdo řešit nebude mimo to placení. Jo, tam na to budou, to prostě jsi zaregistrovaný, plať. Ale to jestli kolik u sebe máš, kolik roste podobně, toto půjde do háje. Jo, protože oni už teďka počítali, když jenom tohle by se dodrželo, kolik by na tom vydělali. A to jsou jako masakr čísla. U těchhle fakt jako podmínek, co jsou hodně snížené. Takže jakmile zjistíš, na tom takhle vydělávají, to pustí. Je tam víc věcí, co je problém. Jeden z nich je ten, zase měkká droga, tvrdá droga, tráva je měkká droga, píčovina, všechno. Jsou to drogy. OK, ale dejme tomu, jako asi souhlasím s tím, že tráva asi bude víc v pohodě, než kdyby ten člověk dal LSD nebo nějakou takovou sračku, ale zase posouváme tu hranici. Přesně tak. Posouváme tu hranici. OK, tak pak přijou. No a vlastně, když si dají ten kokain, tak OK, tak když budou mít do gramu, tak je to v pohodě. Zas posouvají tu hranici, to je první problém. Druhý problém, je to fucking droga. Ale ono to pomáhá, ale ono to léčí. Je to droga. Zas berme, to klidně použiju slova Markuse, máme dvě definice drogy. Jedno je návyková látka a druhý je to látka, která ovlivňuje tvoje vnímání. Pokud je to něco, co ovlivňuje tvoje vnímání, proč si to vezmeš? Proč si to vezmeš? Jako reálně proč? No tak já se budu smát stromu. Super, k čemu ti to pomůže? Absolutně mimo. A fakt reálně, já jsem to viděl na vlastní oči a věřím, že v Dubaji jeden z těch důvodů, proč ta společnost je tak nahoře, je, že oni mají nulovou jako toleranci pro drogy. Nulovou. Absolutně nulovou. Jako pár příkladů jsme tam viděli, jak dodržují ty podmínky a věřím i těm ostatním, že tady, co tam bylo... Takže za mě já jsem totálně proti drogám a zas, když si vezmeme, OK, chápu, že jsou, nikdy jsem to nebral, ale chápu, že jsou nějaký látky, co nejsou omravný z marihuany, nějaký léčivý CBDčka a tak. A chápu, že to ti lidi berou, že jim to možná pomáhá, OK. Ale zas, když se na to i podíváte, tohle, co vytváří v podstatě za obrázek, je, že marihuana je OK. Za mě rozhodně marihuana OK není. Může mít nějaké léčivé účinky, OK, ale na rovinu, proč to ti lidi berou? Je to léčení? Někdo možná jo, ale ta většina je prostě, že chcou vypadnout z té reality. Přesně tak. Chcou vypadnout z té reality. Bojí se konfrontovat a na rovinu, ať už je to, vždycky je to jejich vina. Vždycky je to jejich vina. OK, můžeš mít nějakou situaci, dostaneš se do ní, vždycky ty s tím můžeš něco udělat. A pokud se rozhodneš vzít si drogu a z reality, tak si sráč. Protože vždycky, ať máš okolí jakýkoliv, můžeš tě do toho nutit. Pokud ty se rozhodneš, že to nechceš, tak se můžeš rozhodnout, že to nechceš. A s tímhle mám osobní zkušenost. Já jsem byl na party, kde do mě tlačili drogy. Ale já jsem prostě řekl ne.
A proč? A fakt jako nátlak. Ne. Naprostý souhlas. Ne. Naprostý souhlas. A tenhle názor prostě potřebujeme protlačit do té společnosti, protože my fakt budeme pokračovat a půjdeme dál a dál a dál a dál a dál a nevidím, kde to budeme stopnout, protože ti silní lidi, nebo ti lidi, co drží ten svět ještě v podstatě jako v normálních kolejích, tak oni budou tou silou té opozice furt slabší a slabší. Takže my čím později proti tomu začneme bojovat, tím těžší to bude. Teď se proti tomu bojuje ještě OK, protože furt je spousta lidí, co vnímá trávu jako drogu. Ale pokud oni to zlegalizujou a za 10 let se na to podíváme, tak většina populace bude s tím, že to je úplně v pohodě. To už tady je 10 let zavedený a funguje to. Jo. To je to, co jsem zmiňoval v průběhu. Gay, lesba, že to je normálka, to je pohodička. Pojďme dál. A posouvá se to, a posouvá. Jo. Tohle bude úplně to samé. A pokud jsi silný člověk, tak chceš kontrolu ve svém životě a drogy ti berou. Drogy ti berou. Cokoliv prostě ovlivňuje. No, pryč tam, pryč. Přesně tak. Ty máš ta příčina, ne efekt. Přesně tak. OK. Good. Dejme poslední message, co chceš zkázat posluchačům a divákům. Za mě pojďme fakt bojovat za ten lepší svět, protože si ho všichni zasloužíme. A pokud budeme pokračovat tím tempem, jak pokračujeme, tak ten lepší svět rozhodně nebude. A chci říct, že my všichni, já, ty, tady kameraman, všichni, co jsme tady, tak bojujeme za to, aby jsme Markusovi pomohli tu společnost změnit. Fakt chci dát ještě kredit fakt jemu, protože je neskutečný člověk a myslí to fakt vážně a chce tuhle společnost fakt změnit. A musíme podporovat lidi, co tuhle myšlenku mají. Nemusí to být jenom Markus, můžou to být i ostatní lidi, ale pojďme podporovat lidi, co to s touhle společností myslí opravdu dobře. Nehledají zatím to, že si chcou vydělat, nehledají zatím, že vytvoří problém, aby ho mohli vyřešit, ale fakt reálně se podívají na ten svět, vidí, že drogy jsou špatně, vidí, že ten svět celkově jde do prdele, lidi slábnou, lidi přestávají pracovat, v Americe se má zavést tady 4denní pracovní týden a ty hranice se furt posouvají. My musíme být fakt ti lidi, co půjdou a řeknou stop. A vím, že Markus je jeden z lidí, co tohle 100% dokáže a má moji plnou důvěru a já ho budu vždycky podporovat v tomhle. Yes. Takže podporujte lidi, co to s tímhle světem myslí dobře a pojďme to změnit. Naprostý souhlas. OK, díky za rozhovor. Děkuji za pozvání. Tak, vidíme se u dalšího podcastu. Dneska host Kuby Boy. Díky moc. Čau. Mějte se. Salut. Salut.